piano. Just a piano set. And all here's all the pastiches. Make it like Elton John, you know, like all the cool passing chords, you know, you can use. A ještě mezi kosti prostřo rok víc, chemie i lásky bez hranic. Tak milí moji přátelé, chtěla bych vám oznámit, že teď je už úplně jistý, že na podzim tohoto roku pojedeme s mojí kapelou akustické turné. A to tak, že úplně poprvé v našem životě. Můžeš se smát. Zatím do konce turné má pracovní název Anna K. poprvé akusticky. Tady máme zkušebnu, v jejíž okně zrovna sedím, kterou máme půjčenou od kamarádů. Zkušebnu krásnou, zkušebnu Converse, tu vám taky budeme ukazovat. Budu vám přidávat na Facebook fotky, krátký videa ze zkoušek. Moc se na to těším a jsem zvědavá, co na to vy řeknete, protože nás všechny to zatím moc baví. Je to krásné, pomalu krásné. No. To, co to bylo? Daleko dál za náhodou. Máme producenta amerického, který aranžoval ty písničky. Máme novýho člena, perkusionistu, Víťu Halšku, boží kluk, bezvadný, super. Všecko je krása a strašně se těšíme, takže buďte s námi, jsme s vámi.